Vítám vás v měsíčním siderickém čtení. Tady je Rajneesh Pranapati. A dříve než začneme s vaším výkladem, potřebujeme zjistit, kde stojí měsíc ve vašem inekválním siderickém zvěrokruhu. To, co nyní vidíte, jsou webové stránky astrologa Athena Chimenty, kde spolu zjistíme, jak jednoduše, krok po kroku, k tomu údaji dojít. Odkaz na tyto webové stránky a už přímo na kalkulátor najdete v popisku videa, který vás odkáže sem, kde si zadáte k příkladu své jméno. Teď mi třeba chodí Monika. Svůj rok narození 1989 a dáme třeba duben a dáme třeba 15. A čas, protože nevím třeba v kolik hodin jsem se narodil, tak zaškrtnu, že nevím. V případě, že vím, tak rozdělím hodiny, minuty a vteřiny takhle zvlášť do těchto kolonek. To, co mi poslední zbývá, je zadat místo narození. Já bych doporučil nějaké větší město ve vaší blízkosti nebo v blízkosti toho místa, kde jste se narodili. Protože to většinou bývá v tomto atlase. No a pak už dáte vygenerovat zvěrokruh. V případě, že vám zde vyskočí hláška error nebo něco podobného, značí to, že je v tu chvíli server přetížený, tak se prosím vraťte na tu stránku později, třeba za 6 hodin nebo příští den, aby se ten kalkulátor mohl vypočítat, aby na to tam bylo místo. No a nyní tady vidíme ukázkový zvěrokruh, ve kterém má Monika měsíc ve znamení lva, co znamená, že bude sledovat siderické měsíční čtení pro znamení lva. Pokud byste chtěla doplnit nějaké informace, může tak učinit, a to podle svého slunečního znamení. A tam by se potom dívala na ryby. Samozřejmě vy si tedy vysledujete, kde stojí váš měsíc, vaše sluníčko. A pro ty, kteří neznají siderický zvěrokruh, přibývá nám zde 13. znamení hadonoše, to je toto znamení. Takže pokud vám stojí měsíc tam, pak jste správně na adrese měsíční siderické čtení pro hadonoše. No a já vám teď přeju už příjemný poslech a užijte si svůj výklad. Já vás srdečně zdravím, měsíční skovci, a vítám vás u vašeho čtení. Já si tady už vytáhnu tři karty z Andělu hvězdného Avalonu. A jednu ze symbolonu. Podíváme se na to, co je ve vašem stínu a co se bude realizovat v měsíc červnu. Máme tady Merkura jako posla. No. Ta karta se skutečně jmenuje posel a říká, že v tom červnu vystoupí na povrch toto téma. Momentálně se budeš cítit nespokojen se svým postavením a se situací v běžném životě, ve kterém se nacházíš. Považuješ ji za příliš nudnou, banální a bez hloubky. Odmítáš se identifikovat s úlohou a obsahem svého Merkura. Svým negativním postojem si ho odsoudil k vyhnanství a zablokoval. A teď ti chybí jeho křídla a jeho lehkost. Je zajímavé, že jsme ho dali do toho vyhnanství. A Jaciel, který je tady na začátku, poukazuje na neobjevenou krásu a na nutnost
procítit svoji zranitelnost a být s ní. Je potřeba se očistit od věcí, které vás energeticky táhnou dolů. To je zajímavé, protože Merkur v tomto případě představuje právě ztracenou lehkost. A vy děláte věci, které vás táhnou dolů, takže vy byste měli vlastně učinit sami sebe prioritou a začít dělat věci, které vás obohatí. Tam, kam to směřuje, nám ukazuje Zamakiel. Hraj si, uvolni se, buduj absolutní důvěru v život. Mlč, moc mluvíš, zejména tam, kde nemáš. Jsi neviditelný. Dej vztahům duchovní rozměr, nejenom osobní. Smysluplnost leží jinde. Takže je vidět, že od toho útlaku, od toho, co je těžké, vás to vede do toho uvolnění a do té hravosti, ale mezi tím nám stojí maják Saniel. Který představuje loučení s něčím, co nám už neslouží. Ukazuje na jakési prázdno. Ukazuje na potřebu zabojovat. Přestože se nám to zdá nemožné. Ale ta síla, vnitřní síla tam je. Zatím oproti jiným znamením tu máte poměrně dost síly na to, tenhle ten úkol zvládnout. A u některých znamení to je hodně těžké a hodně zničující ty energie ve smyslu, že toho člověka spíš válcujou. Vy tady ale máte příležitost použít vlastně svoje vnitřní zdroje, aby se vám nějakým způsobem ulevilo. To, co ještě vnímám hodně zajímavé, je v tom Jacielovi ta řeka, která se nám objevuje v Zamakielovi, a zároveň ty břehy, které vznikají jakoby rozstoupením toho maják Saniela. Takže možná to procítění té zranitelnosti jsou nějaké uvolněné emoce, něco, čemu dám průchod, a může to být uvolněná emoce právě třeba v podobě radosti. Dokážu si představit pod těmito kartami, že se uvolňujete ze sevření, které tam už je delší dobu, a to uvolnění probíhá mimo vaši vůli, to znamená, z ničeho nic se smějete jako blázni a nevíte vůbec proč. Protože vysvětlení podle těch karet je potřeba očistit se, uvolnit srdce, protože to srdce se uvolní ze sevření a tím zmizí ta nespokojenost. Ta nespokojenost, která vyplývá právě tady z toho Merkura, kdy ten život žijete plitce, jednoduše, banálně, bez hloubky. A vlastně se tady navrací ta lehkost, od které jsme ztratili ten klíč. Ten posel říká, že ti podá pomocnou ruku, že je ochotný přivést tě k vyřešení problému. Jeho poselství zní: podívej se na svou situaci s odstupem, klidně a nezainteresovaně. A ono, když se podíváte na Zamakiela, je to jako vyfocená planeta z hůry, jako kdybyste fotili nějakou planetu a vidíte tam takhle nějakou řeku a vidíte tam nějaké břehy. A je to trošku i v tom Jacielově. A to je ten nadhled, vidět to z vyšší perspektivy. Posel pak říká, pak vyjádři své skutečné emoce a motivy a přehodnotě. A to přehodnocení tamhle hraje velmi důležitou úlohu. Zkus čelit skutečnosti svého bytí a problémům objektivně, věcně a neutrálně. Ale aby se to mohlo stát, abyste mohli tímto způsobem zareagovat, potřebujete uvolnit se ze sevření. Maják Saniel hovoří o tématu reinkarnace
Mně to tady dává informaci, že je potřeba smířit se se svou smrtelností, přijmout i svůj fyzický konec. To mi dá klid k tomu, abych mohl dál žít šťastně. Takže pro mnohé z vás tady vystupuje téma smrtelnosti, vyrovnání se se svou pomývou formou, vyrovnání se s tímto tématem, pro někoho to možná bude naplánovat si pohřeb, jak by měl vypadat, vybrat si místo, kde spočine, atd. A pak, když to mám vlastně vymyšlený, když to mám takhle stanovený, mi to dává klid na to postavit se svým problémům, protože už vím, co bude to nejhorší, mám bod, odkud jsem zešel, kam jdu a teď už je to jenom o tom uvolnit se, uvolnit to napětí, které vzniká mezi tím zrozením a tou smrtí. Tohle to není věštba smrti. A tohle to je věštba, která říká, je potřeba vytvořit konečný bod a pak rozpustit to napětí tím, že toto přijmu. A neznámo a prázdno, které tady potom je, já využiju k tomu, abych získal nadhled. No a tím našel nějaký hlubší smysl, který, jak říká Zamakil, leží jinde. Tak já vám budu přát, ať ten smysl najdete. Mějte se krásně. Rád bych vyjádřil díky všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. A děkuju za všechny odběratele, protože cítím tu povinnost vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit s větší lehkostí, radostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit, naplňuje mě radostí, vděčností, takže se vám klaním, mý patroni.